omylo povinností přivítat tady zástupce Univerzity Tomáše Bati ve Zlíně. A začneme asi od těch nejvyšších. Libor Nemeškal, ty jsi šéf v jisté sekci. Trošku představ tu školu a jakou, o jakou sekci jde. Takže jak již dobrý den. Děkuju. Takže jak již název školy napovídá, naše univerzita se nachází ve Zlíně. My tady, co jsme přijeli, tak jsme s ústavou animace a audiovize. Já jsem ředitel toho ústavu. Tamhle stojí Pavel Hruda, což je vedoucí ateliéru audiovizuální tvorba. Víte k nám, Pavel. Mimo jiné s námi přijal taky Martin Marek, což je současný vedoucí výroby našeho ateliéru a našeho ústavu. Tak. Já možná bych se zeptal, my za chvilinku spustíme blok vašich filmů. Proč zrovna tyhle ty filmy, co je na nich ryze vašich, jestli jsou celé vaše a tak dále. Právě tak prostě zkrátka a dobře, proč tyhle filmy my tady uvidíme jako vaši prezentaci? Já se přiznám, že si nejsem úplně jistý, jestli vím, který všechny filmy poběží. Takže možná sám budu milé překvapen, který filmy jsme dali jako svoji prezentaci a který ne. A jsem si však 100% jistý, že uvidíte některé filmy, které měli úspěch nejen teda u nás, ale i v zahraničí. Máme tu několik animovaných filmů, které měli úspěch na českých festivalech i mezinárodních festivalech. Vlastně část těch snímků, které tady uvidíte, byla na kolekci s náma na Mezinárodním filmovém festivalu v Cannes. Některý z těch filmů se nám podařilo, což je velkým úspěchem, prodat do evropské distribuce. A jeden z těch filmů, konkrétně případ Martina Živockého, se nám podařilo prodat jako škole do Hollywoodu. Takže to znamená, že je to kolekce filmů, které vznikly v letech 2000, maximálně 2010, 2011, 2012. A je to takový průřez ranou dokumentární a animovanou tvorbou. Já děkuju, nebudem z toho dělat dlouhé povídání. Pánové, vemte místo, jestli nějaký najdete ještě. A teď už poprosím režii, jak nám ten blok spustí. Díky.